Čau všichni, já jsem Clarkis a vítám vás u dalšího videa a tentokrát jsme na Skywars a jsem tady opět se Stefanem. Wow všichni, já jsem Stefan Fevet a vítám vás u videa v Wow Kiv. Tak a jsme teda na serveru MC Titan a IP vám dám do popisku a můžeme jít na to, tak pojď k portálu. 3, 2, 1, teď. Tak. Super, jsi na takové mapě, kde je střed, tam je moc stromů a taká jak kdyby věž? Ano, a jsou tam liány na tom. Ano, napiš něco do chatu. Jo, vidím, že skáčeš. Jo, taky tě vidím. Super, budem týmovat? Ano, pane, okay. Takže zabijem tohoto a spočíme se. Jo. A jedna čestka je ještě pod tím stromem. O, takže tady jsou tři česky, jo? Jo, a tady je hrozně moc věcí, ale půlka z toho nepotřebuješ. O, rakety! Tak ty využiju. Tohle a tohle, proč to si dám meč, už snajím. Proč nejdávají diamantový krumpáč a k tomu aj cobblestoneový? Vůbec nevím. Já jsem se lekla, že nemám sekeru. Jo, tak to je lepší, tady další raketky. Tak, vezmu si jakékoliv výlo, šípy, mám lopatku, nemám, tu sekírku druhou vyhodím, teďka si jdu. A udělám si ironový meč. Jo, tady můžeš aj craftit. No ty jsi blesk. Protože na nějaký jsi to nemohla. Na Skywarsoch můžeš na všecky. No nemůžeš. Můžeš. No nemůžeš. Můžeš. No nemůžeš. Já znám jako skoro asi všechny servery na Skywars a všude se dá craftit. Od čemu tady jsou ty věci třeba. Tak jo, ale prostě to není potom skoro žádná hra, když to tak vezmeš. Ale to je o tom, že chápeš, že protože... Já vím jakože, že musíš být rychlá, prostě si všechno postavit rychlo. Ale prostě to máš tak, že je lepší prostě si udělat, jak kdyby, víš co? Ne. Prostě to, co ti jakože nabídne, že to, co ti to dá, tak prostě, že to... No tak to jo, ale zase třeba někdo dostane diameč a ten druhý dostane dřevěný. No to se mně právě, že na jednom serveru, nebudu jmenovat, se mně to nelíbí, že někdo prostě prostě, že všetci dostanou stejné věci, to se mně nelíbí. Ale zase tam dostanete aj bloky, ale musíte si je kopat. Což je jakože fakt výhodné. Pomoc, já jsem na středu, on tady po mně střílá. Tak já jsem mrtvá. Ten je fandí. Jo, ale já tě nevidím, takže já tady zatím budu říkat nějaké kraviny. Takže, jak už jsem říkala i v minulém videu, blíží se Vánoce a možná bych chtěla natočit, co jsem dostala na Vánoce, ale ještě to jako nevím. Potom vám i ukážu, protože já už teď budu asi začínat, protože už je listopad. Budu začínat stavět, já vždycky stavím na určité roční období, třeba když jsou velikonoce, tak stavím nějaké prostě velikonoční kraviny a takto. A na Vánoce vždycky postavím nějaký velký vánoční strom a potom dárky kolem toho. Se Stefanem to určitě natočíš. Ne, protože nám nejde hamači. To je jedno. No a... Natočíš to se Stefanem. Takže já vám to zase ukážu, jak budu tam možná, jak budu stavit i. A do komentářů mi můžete napsat, co chcete na Vánoce. Wow, to říká asi každý youtuber, ale to je jedno. Skype vám dám do popisku. E-mail tam radši dávat nebudu, nebo ho je celý zaspamovaný. No, pochybuji, když mám 26 odběratelů, ale tak to je jedno. Já už jsem ti taky dal odběr. Jo, dík. Já si možná taky budu zalážat ten. Nebo už ho mám založený, tak ale asi začnu taky vydávat videa. Jo, tak někdy můžeme něco spolu natočit. No to je samozřejmost. A jak se ti daří?
Blbě. Jo. Jsi na středu? Ne. Aha. Jo. Tak, omlouvám, že tady budu čekat, protože jak si neumím stříhat, nebo blbě to umím. Takže to prdele. Tak už můžeme hrát další hru. No super. Jsem u portálu. Kde pak? Jo, tady. 3, 2, 1, teď. Super. Je tady láva. Jo, na středu je láva. Ano. Skáč, ať já si vidím. Tady. Naproti. To jsi tak daleko. Jo. Musíme takticky. Já půjdu tady na ten kamenný ostrůvek a potom rychle do středu. Tohle je zase moc věcí. Pro nepotřebných. Já beru jenom to, co potřebuju. To mě nenapadlo. Aha. Já jsem potom všechno vyhazil. Tady ta blba. Tam dole v té truhle nic není, tam je to jak kdyby jenom trepka. O, zlaté boty. No já nemám sekeru, aha, tady je ještě jedna truhla. Super. Jsou tady jenom dvě truhly? Myslím jo. Škoda. Jídlo. To už. Mně se líbí moc, když vybírám truhly. A já nemám sekiru, takže nemůžu jít do středu. Bo můžu, ale že se mě blbě těží bloky. Já ne, asi ji nemám, kaž. Jo, není tam. Zatím si vemu asi jenom takhle pár. A půjdu do středu, Savkra, já jsem magor. Najím se. Já jsem debil. No, co jsou já? Já jsem si vykraftil šípy a nevykraftil jsem silu. Si ho vykrafti. Vykraftím. Ne, já jsem spadla, oni se střelili, ne, už zase. Já tě pomstím, kdo tě zabil? Patrik 777222. Já tady kdo si zabíjá. Patrik já zabíjá. Někde skoro není. Nevadí. Já napíšu něco do četu. Nemám rád Patrika. Já jim napíšu, co se točím. Já si pamatuju, že jsme ve školce měli takého hrozného ogaru Patrika a on každého šikanoval. Jo, aha, házal to bramborovou kašu na strop. Jo, to si pamatuju. Já taky. Bohužel si to pamatuju. Jak se ti daří? Ne, kecám, byla to sranda. Jak se ti daří? Jako sama daří? No. Aha, tak já tady zmatkuju, že nemám luk a já jsem ho dostala hnedka na začátku. Aha. Škoda, že nemůžu spektátovat. Potom bychom mohli natočit ještě Skyward na jednom serveru a tam se dá i potom spektátovat, takže by to bylo takové záživnější. Pizzo! Jo, já jsem jednou zhodil. Patriku, teďka tě zabiju. A bylo by to teda na serveru Rage Games, nechci dělat jako reklamu. Už jsme tady jenom my dva? Jo, asi. A nechci dělat jako reklamu, ale je to Kongiho server a určitě z něho teda něco natočíme. A potom samozřejmě nesmí chybět video ze Survival Games. Yes! Ty vyhrál jsi? Ne, ale strefil jsem ho aj zlá. Aha. Vykoukni, Miško, vykoukni. Škoda, že tady nemáme výbušniny. No. Já tak rád pracuji s výbušninou. On už si tady opevněn staví, jo? Mm-hmm. Takhle hajzly nemám rád. Ano. Potom bych vám vydal klidně, ještě můžu ukázat to lobby. Tady máte prostě sklo. Wow, to je strašně zajímavé, víte? Ano. Potom tady máte, hele, kdyby 4 sloupy, ten paprsek je beacon. A on je vlastně bílý, ale přesto sklo to dělá ten efekt, jakože je zelený. Teď máte takový jakoby obrázek, je to úplně husté. Hrozně pěkné. Tady máte kity a premium. No, já jsem tak levý. A tady si to můžete přečíst? Kdybyste to neuměli přečíst, tak vám to přečtu. Stefane, teď prosím, nemluv. Ano, pane.
Ve hře dle svého skóre si můžeš vybírat ze tří kitů. Čím vyšší máš skóre, tak tím lepší si můžeš dovolit kit. Skóre zjistíš pomocí příkladu, příkazu, tak. A premium účet, pokud chceš využívat VIP... Já jsem vyhrál! No super. Tak už to číst nebudu a může mít... Tři. Kde jsi? Tady. Jo. Dva, jedna, teď. Jo, jsme tu spolu. Je to jak kdyby Nedr. Jo, jsme tu spolu, že teď... Já skáču. Jo, aha. Tady jsme. Tady jenom dva. Aha, ne, tři už. No tady je ten pařík 7-7-2-2-2. Já ho zabiju už po druhé, na to se těším. Hej, to není fér, on tam má portál do Endu. Kde je? Do Nedru. To je, kde? Tam je portál do Nedru. A to je na tom, to je na středu. Jaha, já jsem tak blbě nastavený, že to vypadalo jak v nějakém tom ostrůvku. Mhm. Tak jo, já jsem vyhrál. Tak doufám, že teda teď vyhrajeme. A počkej, my jsme tady jenom tři? Ne, pět. Aha. Stefane, napiš něco do chatu, tak to bude dělat, kolik máš skóre. 12. Nebo 484. Na tomto serveru hraju poprvé, takže mě nemůžeš soudit. Ano. Nevím, co mám za brnění, takže si vemu asi všechno. Jo. Šup. Ale ještě je česta dole. Šup, šup, šup. Ne, není. Ale je tady hodně věc, železa. Já jsem neměl vyhazovat to. Víš co? Ne. Ten, já jsem zapomněl, jak se to jmenuje. Tady potřebuju vzít jeden. A kde je ten? Kde je ta česka? Česka je, dole vlastně není, já jsem to si zaspadla z jinou mapu. Tak jsem v háji, já nic nemám. Na stromě je truhla. Jo, aha. A potom dole máš hodně ironu. Ó, láva, tak to, tato mapa se mě začíná páčit. A já potom musím jít nahoru, kde je kobl generátor, abych se na to natěžila pár koblů, protože tady to vlastně nenatěžíte v tom dole, jak kdyby tady dole, protože tady je jenom, myslím, tři. Zapáčí. Takže já jdu rychle nahoru. Podívu se, jestli se k ní nikdo nestaví. Naštěstí, ne? Že asi sem stoupnu. Doufám, že se nestane. To je hrozná. On se pomoc. Jsem se lekla, on po mě střílil. Já jsem se... Hej, krása, já jsem se ho lekla. Znělo to moc hystericky? Hystericky? No. Řeknu ti jedno. Až moc. Když já jsem ho neviděla, já jsem kolem sebe mlátila. A potom jsem zjistila, že na mě střílá. Ona sere. Jo. Jdu rychlo si na kolik mám, čtyři. Takže ještě čtyři a můžu si udělat pět. Já jsem blbá. To je jedno. Můžu si udělat pět, už mám sedm, osm. Tak si nemám sekirku. Takže, a tohle bych asi nejradši zastavila tu lávu, protože... A já nemám cobblestone. Máš tam cobble generátor. Já vím, že ho mám tady, ale já ho tady prostě, tam bylo strašně málo toho koblu. Cobble generátor tam máš, to ti tam furt spavnuje. Kde? Nahoře. Nahoře, já to těžím z dola. Láva z vodu tam je. To mi říkáš brzo. Já jsem ti to říkala asi třikrát. Fakt? Jo. Jo, o tom nevím. Mně to pořád nedává. Musíš to vykopat. Tak to mě taky mohla říct. Já jsem myslela, že víš, co je to kabel generátor. Já se o to nezajímám. Já těžím kobl v tom. Mně to zhořelo, ten kobl. To se někdy stane. Teď si tady udělám krásný crafting table a dám si ho sem, ať po mně nikdo nemůže... Mě to zase zhořelo, to není fér. Musí stát v té díře tam u toho. Tak, dám si tam vypec irona... Proč tam dávám tady? Asi na
chestplate, to mám, kolik mám, 12, takže potřebuji 8 a 4 na boty. Ne na boty. Safra. Nemáš, prosím, jedno železo? Já ho tady mám dost, ale musela by si přijít. No právě, že já už jsem si to všecko vytěžila. Už jsme tady jenom 3. Neříkaj, že tady je ten. Patrik tu už není, ten už cípl. Yes! Já se jdu podívat nahoru, jestli tě uvidím, jo? Počkej, no já jsem teďka dole. Jo, já tě vidím, Nick tě vidím. To je lostomilý. A ten jeden na středu. Teď ukážu, jak neumím střílat z luku. Prosím, tyjo, teď jsem ho malem trefila. Do prčic, já už nemám šípy. Ale já mám luk. No taky, ale nemám šípy. A já tady mám díru z lávu. Já zhebnu. Uteč. Takže Kláry, potřebuju pomoc. Tady jsou. Mně to tak trošku dole zaplavila láva. No tak se postav ke mně, já tě potom půjdu pomoct, já ty tady něco řeším. Ne, tak dobré, už je to v pohodě. Už to není zase v pohodě. Hej, nemáš peříčka? Mám 2. Jsem tady házala tamto na slepice, kdyby mě náhodou třeba nechtěla spadnout slepka, abych mohla zabít. Já už mám 13 čipů, já ho zabiju, hajzla. Jo. Ty krásu, já mi chybí jedno železo na to. Na čepicu. Aha, já mám zlatu tady celou dobu. Že nemám dobrou čepicu a potom zjistím, že mám. Teď hlavně mě nezestřelu, já se stavím k tobě. Střílej teď po mně, střílej po něm, on tam stojí, tak už ne. Já nemůžem. Já mám 11 železa, ještě toho tady je dost. No tak už ne. Zastavit za mě, já se stavím k tobě, aby jsme to měli rychleji. Jdu tě zestřelit. Ty zkusíš. Že bych zkusil zestřelit někoho. Já ne, jeho. Kdybys mě dal peříčko, tak bych ti mohl s tím pomoct. Já nemám. Yes, já jsem mu zestřelil. Ale nespadl dolů. To je jedno. Zase! Doufám, že se ti to povede. Ten hajzl je za tím slupem. On myslím nemá luk, takže já mu nemůže zastřelit. Má. Ale střílá po mně, to máš dobré. Já se tady potřebuji. No a já jsem v lávě. Kláry, daj to. Kláry. Počkám, až sem přijde, já se ho bojím. Kdybych měla luk. Já jsem zomrel. No, on se ke mně staví. Nemáš pořád ten kyblík lávy? Nemám, ale můžu si udělat kyblík. Tak si ho udělaj, počkej, až bude úplně u tebe a daj mu tam lávu. Ok, tak já si naberu lávu. A já už nemám ani nic na střílání, krásno. Je v pytli. Tam asi neskočím. Jo, točím. Aha, já si zatím nabumbám. Jo. Já musím jít rychlo. Se jdu podívat. On se staví ke mně a nestřílá, takže já se stavím k tobě. Tam by měly být po mně ještě věci, že? Teď už střílá, teď to těsně kolem mě proletělo. On má diameč. Tak mu tam daj tu lávu.
Ještě není u mě, pohni. Srabe. Já mám to, já mám hák na opice. Jo, ten prutík. Jo. Já jsem měl dva. Ty, ten, co tady je teď, co tady hra, jako co tady teď je se mnou, tak on má 2142 skóre. Oh, tak to musí být pořádný závislák. A nebo borec. Nebo borec. No co ty? Já si skáču jenom tak, on prostě ti nad tím portálem, jenom jsem čekám, až něco... Zhodila. Co? Jsem ho málem zhodila. A jenom čekám, až to, až do něho nechtěně spadnu. Jo jo. Skážu na to. Ještě pár bloků a už je u mě, takže... Wiu. Super. Zabiješ ho, wiu. Doufám, že ho teda zabiju, aby jsme taky něco vyhráli. A já už jsem vyhrál. Ukončíme. Co myslíš? Čeho? Že už to asi ukončíme po tomto. Mohli bysme, mohli. On po mně střílá, já ho jestli jdu schovat a až na mě půjde, tak po něm hodím tu lávu. Nebo potom můžeme ještě hodit Evolution. Že by to byla taková všeho chuť. No to je nápad. Název tohle videa bude Skywars a Evolution. Pokud tam někdo bude. Pokud tam někdo bude. Jestli ne, tak to ukončíme. Já bych jakože nejradši neukončoval, ale to je jedno. No tak on má zlaté jabko, tak jsou v pytli. Máš lávu? On žere samé, ty to já ho tady zatím umlacuju, krásu. On do mě nemlátí, on se totiž... Jo, vyhrála jsem! Dobře ty! Tak pojď na lobby a podívejme se, jestli teda nějaké to Evolution a když tak to ukončíme. Bude pápa. Ano. Tak, teď jsem to zase zkouslo. Dobrý. Evolution 1. Rychlo. Kde to vidím? To první je tam myslím 8 lidí. Nebo 9 už teď se měl. Evolution, 9 lidí a jsem tam. Jo, měl bys tu být, ukáž? Jo. Já tu na parkour. Tady jsem já za tebou. Jo a já vidím tvůj nick, jak ho máš v tom. Jak ho máš na tom serveru, kde je Halloween. Teďka jsem zapomněl. Game team. No. Jsem Iron Golem, ale já nepoznám, která jsi ty. To nevadí. Já jsem v boju strašná lama, takže mě už zabili. Honzo, pomoct, teď utěkám. Já se můžu evolvovat, ale oni mě asi zabili. Jo! Zabil z někoho? Jo, a už jsem vlej! Já se vedle tebe budu evolvovat, tak mě nezabíjaj. Jo, dobré. Ne, počkej, nezabíjaj, no, to jsou já. Dobře. Dobrý, už jsem taky ten Blaze. A jak už jsem říkala v minulém, tak má water damage a nemá fall damage. Je teď u tebe Blaze? Jo. To jsou já. Dobré, tak tě jdu zabít. Dobře, tak já jdu na tebe. Tam pojďme na toho Iron Golema. Ty jsi mě zapálila. Sorry. Ty jsi mě zase zapálila. Já to nemůžu, já... Bacha. Mlátím... Bacha, za tebou je ten. Já mlátím všeho chuť. Yes! Ne. Já už jsem byl ten, já už jsem mohl být, co je třetí vlastně? Myslím pavuk? No tak já už jsem mohl být pavuk. Já už budu pavuk. To máš dobré. Jo, nebo myslím pavuk, teď nevím. Jo, pavuk. Ten má webshot a speed. Neb! Ah!
Já nejem. Já jsem byl první. Ne, teď mě zabili. Já taky. Mě po druhé teprv zabili. Myslím, teď nevím, ale asi jo. Tak já se teď na něho pěkně počkám. Nebo ho... To je trošku čítování tady z tu minimapu. To sice jo, ale tak to je jedno. Protože vidíš, kde jsou. To by mělo být taky ten moment překvapen. Já budu asi mrtvý. No, mě zabil za mě creeper. Já můžu být ten... Jsem skoro zabil jednou spidera. Ty krása, já jsem teď mohla být creeper a jenom a to. A oni mě zabili. Je, zabil jsem Blaze. Ježíš, a už po mně jde slime, tady už je, no tady už jsou dva slimeové, běžte po sobě, já jsem teprve Blaze. Jez, už jsem ten, creeper aspoň, spider? A já jsem creeper. To máš dobré. Já jsem teď zabila, myslím, creepera, který se šel evolvovat a já jsem ho, on se evolvoval, já jsem ho přitom zabila. Já tě možná vidím, jsi na ledovci? Ne. Nebo bylás? Nevím, já jsem teď... Tady je slepice! Jo, to, ten si dávaj bacha, tě nezabije, protože ten, kdyby tě zabil, tak je po tobě. To jsou ty, sorry, to jsou já. Au, to mě bolelo. Sorry, já jsem nevěděl, že jsi to ty. Bacha, slepice! A já jsou další. Za tebou byla slepice. A já jsou slime. Hej, mě možná zabije ta slépka, vole. Já ti jdu pomoct, já tě musím... Ne, dobré, ale mám jenom 2,5 To jsou já ten slime. A sla... Uf. Bacha, za tebou je Blaze. Pomoc, já se potřebuji evolvovat. Chraň mě. No, tak ale on mě zabije. I parchante jedno zabil mě, hajzu. A ty jsem poslední. Dobré, já jsem... Jo, jsou slépka. A jsou... Já jsem čtvrtá, kráso. Já nejsem poslední. Dáme ještě jednu? Jo, dáme. Tak za 86 vteřin zhruba začínáme. Takže já gratuluju. A byla jsem vlastně, 4 lidi mě byli slepice a já jsem byla mezi těma slepicama. Já jsem byl spider. To nebyl poslední, to se počí. Nebyl poslední, to je hlavní. Jeden byl jenom Blaze. Takže tam nikdo nebyl to? Iron Golem nikdo nebyl už na konci. Voda. Já neumím tady tento, já ho umím, ale neumím. Co? Jeden skok, ten druhý hned. Já jsem ho teď samě nedařil. Mně taky ne, já vždycky spadnu na tomto. Ne, už zase. No, tady bavila toto. Za půl minuty začínáme a takže tak. Škoda, že tady nejsou taky ty skiny jak na tom. Na game teamu. Ano. A já mám ještě, Stefan, nápad na jedno video, co bychom mohli potom někdy, třeba ještě dneska a třeba zítra vydat natočit. Hurá! Abyste nevěděli, tak to by bylo... Už teďka točíme druhé video, ale je to totálně super. Hrozně mě to baví, točení. Přesně. A už hrajem a doufám, že zase nebudu poslední. Stefane, jsi na mostě? Jo. Jo, to jsi ty, tak sorry. Sorry, taky jsem... Team Iron Ignot... Já vím. No dobrý, no, kdybys to nevěděl. Dívám se na tvoje videa. A jo. Já jsem jednoho zabil. Tak se můžeš rychle evolvovat. Ale po mně jde druhý. Yes, jsem Blaze! Super, no já jsem chcípla. A já jsem zase první. No vidíš. Už nejsi, už jste tři. Mně se tato minihra trošku seká. Yes, já zase jsem... Já už se zase vyevolvuju. Jo, já už jsem ten spider. Já už jsem Blaze. Dobře, ty. Tak zatím se mě daří. Hej, nemohla bych tě zabít, abych byla už taky ten.
Ne. Prosím. Já jsem ho teďka uvěznil. Yes! Jo. Já už jsem creeper. Já budu teď spider, pokud mě nezabiju. Yes! Super! Stefane, vypadá, že to vyhraješ. No, tak teďka už to nevypadá tak slibně, protože po mně všetci jdu. Já asi budu další level. Jo, jsou creeper. Dobře ty. Oh yeah. Já tě vidím teďka, jak se evolvuješ. Jo, super, tak mě nech. Možná. To jsi ty? Jo. Bacha, tam je Iron Golem. Tady je další. Ne, nebudeš se evolvovat. Au. To je hajzl. Hej, pomoc. To jsou já, ten creeper. Jo, sorry. Hej, teď mě pojď chránit, já potřebuju se vyevolvovat, ne. Ne, za mě jde ten blbý Blaze. Já jdu po něm. Yes! Ti do prdele, Iron Koleme! Do prdele! Jo, já jsem dál. Ty se máš mě zabili, když jsem se evo. Oni do mě mlátili, ale já jsem furt držela shift a nevzdávala jsem. Já taky. Jaký jsi Iron Golem tady? Ty vogo, mě tady úplně zabil Iron Golem, já jsem ho vůbec nevšimla. Nebyl jsem náhodou první? Byl? Už jsem třetí. Já pro nás sleduju jednoho Blaze'a. Aha. Bacha, tu slepicu. Zabijte tu slepicu do pytle. Jo, sub slepica. Oni tam kolem mě byli... Po mně jdu čtyři Blazeové. Oni kolem mě byli Blazeové a tím blba, ty blbci. A teď... Já jsem slime. No vidíte, já potřebuji rychle zabít tu slepicu. Tady je slepica! To jsem byla já, Honzo, teď jsem se mohla vyevolvovat. Promiň. Takže já jsem tě zabil? Jo. Ne, nezabil. Jsou druhá a ty jsi třetí. Počkej, já se ještě evolvuju. No ale jsi třetí. Já jsem se vyevolvovala a ono to skončilo. Tak už se asi rozlučíme, že jo? Papa! Pojď tady k tomu portálu. No pane. Vypadá epicky. Už tě vidím. Dar? Já neumím z tu druhou F5-ku hrát. Tak ještě ne F5-ku, tak můžem? Takže doufám, že se vám video líbilo a... Pomoc! Dobré. A já se na vás těším u dalšího videa a čau! Pa, pa!